Tady je Čestmín Strakatý, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Dnes je mým hostem profesor Igor Lukeš, historik a taky třeba honorární konzul hned v několika státech ve Spojených státech, jestli se nepletu. Je to tak? Vítám vás, dobrý den. Jsem rád, že jste mě pozval. Jak odlišné jsou ty Spojené státy, které vidíte teď a ve kterých žijete teď, od těch, do kterých jste emigroval na začátku 80. let, jestli se nepletu? Koncem 70. Koncem 70. let už ano. No, a ten rozdíl je obrovský. Skutečně. Ani byste tomu nevěřil. Já sám někdy se dívám zpátky do, do na rok 78 například, a porovnávám to s dnešní dobou a vidím téměř dva různé světy. Mm. Amerika tehdy byla skutečně otevřená. Byla to otevřená země. A vzpomínám si, že jsem dostal první zaměstnání za nějakých 5, 6, 7 dní v New Yorku. A když jsem měl dostat první plat, tak ten účetní za prvé každému rozdával hotovost v obálce. Ale když došlo na mě, tak se ptal, jaké mám číslo sociálního pojištění. A já jsem říkal, co to je. A on říkal, no jo, tak ale to každý musí mít. Tak víte, co tady si to teď vente, ale běžte si to číslo opatřit. Tak já jsem během první polední přestávky zašel o dva bloky dál. Hmm. Tam byla nějaká nesmírně přátelská velká dáma, s kterou jsme žartovali a smáli jsme se, vtipkovali jsme a za pět deset minut jsem odcházel s číslem sociálního pojištění. To by se dnes nestalo. Dneska vám čtou retiny mm. v očích. A... a tak to je pokrok, ne? Technologický, to je něco jiného. Já si nemyslím, že to je pokrok. Já si spíš myslím, že to je uzavírání mm. země. A já si vzpomínám z nostalgií na dobu, kdy řidičský průkaz v New Yorku byl kus papíru. To nebyl ani papundeko A dokonce tam nebyla fotografie. Jo. Zase to byla otevřená země, zatímco dneska řidičský průkaz je, to trvá dlouhou dobu ho získat stojí to hodně peněz, a jsou v tom biodata a tak dále a tak dále. Samozřejmě to není proto, že by nějaký špatný člověk se ujmul moci a tohle všechno diktoval. Je to důsledek špatných věcí, které se ve světě začaly stávat dost pravidelně počátkem 80. let. Přišel do Ameriky terorismus například. Takže cestování se změnilo dost dramaticky. Na každém letiště začaly být jakési prohlídky, ale potom ta hlavní rána otevřenosti Ameriky přišla s teroristickými útoky v září 2001. Od té doby ta země víceméně pochopitelně je naprosto jiná. Je to k horšímu tedy? Chápete to tak, že to je opravdu k horšímu, no, určitě, že, určitě. Že, že s tím nejde v ruku v ruce ta bezpečnost, která no, tak samozřejmě, že s tím nebo že že to je ta daň, kterou platíme za jakousi jistotu, že když jsme někde uprostřed vesmíru nad Atlantikem, hmm. tak snad tam někde se nestane nějaká katastrofa. Na, na palubě letadla. Což jsme dřív ani, ani nás nenapadlo, že by takovou krutost si někdo uměl vymyslet. Ale když se ukázalo, že tohle si lidské bytosti vymyslet dokážou, tak společnost na to přirozeně reaguje a když si musí vybrat mezi nejistotou a, a, a svobodou, tak si radši vybere jistotu. I, i, když to bude znamenat snížení svobody. Hmm. A souvisí s tím i to, jaké elity si volí, jaké elity je reprezentují ty, ty občany Spojených států. Ano, to možná souvisí, to možná globální, teoreticky, ale tak bavíme se o Spojených Určitě, státu. když, když dojde na strach, tak najdete celý, celé autobusy politiků, kteří vám budou vyprávět o všech hrozných černých scénářích, mm -hmm. které vás čekají a čím černější, tím lepší, protože tím vypadáte ještě bojovněji, i když sám se válíte v pěti hvězdičkových hotelích a jíte v nejlepších restauracích, tak zníte jako voják. A voliči mm -hmm. z nějakého důvodu tohle mají rádi. A je to ten nahý hráč na tenisovém kurtu? Něco takového to je? No, nahý hráč na tenisovém kurtu, je, to, je, to je odkaz uh, Tima mm. Snydera na, mm. na um, prezidentskou kariéru um, Donalda Trumpa. Uh, a on právě tímhle výrazem varoval, že... Lidé často považi, nebo, nebo nechápou, že politika je nesmírně vážná věc a volí spíš politiky, kteří je budou bavit. Ostatně Čechům tohle není třeba vykládat, protože si tady taky zvolili baviče. Kterého z nich teď nevím? Prosím, kterého z nich? No, tak samozřejmě myslím bývalého prezidenta Zemana, který svým jadrným jazykem signalizoval občanům a voličům, že on je jedním z nich a oni ho odměnili dvěma termíny na Hradčanech. A přitom pro ně přitom nebyl evidentně kvalifikován, aby byl prezidentem. Takže Snyder varoval, že ten, kdo vidí v politice zábavu, nebo kdo hledá politiky, kteří je budou bavit, tak se tak mohou narazit, protože ten naháč na kurtu, naháč, který vběhne uprostřed Wimbledonského finále na kurt, ty diváky skutečně pobaví, ale bezpečnostní služba ho za, za dvě, za tři minuty zahalí do, nějakého, do, nějaké deky a odvedou ho a lidé se smějí, ale tenis se začne znovu hrát a pravidla se nezměnily. Zatímco, když přijdou do úřadu lidé jako Klaus nebo Zeman nebo ve Spojených státech Trump, tak ti mohou právě přepsat pravidla hry. A v tom je ten zásadní rozdíl. A máte pocit, že tohle se v tom prvním termínu Donalda Trumpa stalo? Když říkáte první termín, tak se už začínám bát, protože, může tím, druhý. protože tím naznačujete, že by mohl být nějaký další. Ostatně té První světové válce se hned po ní říkalo velká válka, ano. protože nikoho nenapadlo, že by taková pitomost se mohla opakovat. Tak samozřejmě to je, to je přesně to, co pan Trump udělal a změnil zemi k nepoznání. Ostatně v prvních volbách ho volilo, myslím, nějakých 72 milionů voličů a já jsem je naprosto chápal a omlouval jsem je, říkal jsem si, ocelářský dělník, který ztratí zaměstnání. Já to chápu, že ho to štve. Já to chápu, že horník, který po několik generací fáral v západní Viržiny a najednou nemá zaměstnání, protože studenti chodí. Demonstrovat s vlajkami za lepší životní prostředí. Já to chápu, že ho to štve, mm. ale když, když někdo změní zákony, když někdo změní personální, personální obsazení důležitých míst, například na, na ministerstvu spravedlnosti v tom americkém kontextu, tak to je naprosto jiná situace. Hmm. A nebo na soudech? Protože o těch se hodí. mluví. Samozřejmě na soudech a začíná to na, těch, na, na federální úrovni a dnes máme, dnes máme nejvyšší soud, kde hmm. lidé jmenovaní Trumpem mají většinu a můžou tam být na dalších 20 nebo 30 let. Takže tyhle ty všechny změny jsem chápal, že společnost po nich může toužit. Ale když měli čtyři roky na to, aby viděli, jak, jaký Trump skutečně je, tak mě šokovalo, když v těch druhých volbách hmm. on získal, myslím, o čtyři nebo ještě víc milionů hlasů. Víc než v tom prvním kole. A z toho mám strach. Byl ještě zábavnější. No a prostě při to ukazuje, že lidi nebo že voliči houfně od něho neutíkali, že se hmm. nepoučili, že naopak. Chtějí ještě víc. A potom jsme měli ten eh, pokus 6. Hmm. ledna zvrátit výsledek voleb. A to, myslím, snad celý svět by dnes uznal, byla naprosto bezprecedentní událost v amerických dějinách. Vy říkáte, že voleči se nepoučili, na druhou stranu voleči možná právě tohle chtěli. Možná jsou prostě spokojení. No, jeli to tak, tak potom se máme skutečně do budoucna na co těšit. Jak to myslíte? No, to ukazuje, že lidé, nebo že velká část amerických voličů není dostatečně zorientovaná s tím, co 21. století od nich bude vyžadovat. A, a nechápou, že ten, kdo jim slibuje, že vrátí chod dějin někde do konce 50. let nebo do první poloviny 60. let, kdy světu rozuměli a kdy svět jim dával smysl, protože když někdo se stal ocelářským dělníkem nebo se stal zaměstnancem firmy Ford nebo Chevrolet nebo všechny tyhle ty etablované americké firmy, tak se tam pracoval celý život a mohl jste, Žít a, luxusním životem. Ale potom samozřejmě přišla konkurence. Japonci, číňani, textilní, továrny všechny zmizely, přestěhovali se do Číny, do Bangladeše a tak dále. Takže já chápu, že lidem se to nelíbí, ale je to svět, který se mění ne proto, že by nějaký hmm. konspirační člověk někde v podzemí, to měnil proti jejich vůli. To je prostě technologický vývoj, který nelze zastavit. A tohle to je pořád to gro té kampaně Donalda Trumpa, které uslyšíme i teď v těch volbách, které se blíží, kde se znovu setká s Joe Bidenem, současným prezidentem. Prvé nevíme, jestli skutečně republikánská ano, to je pravda. Ho... To je pravda, ale zdá se to být pravděpodobné v tuhle film. No prostě zatím to tak může klidně vypadat, je to pravda. A jak se ukazuje, tak američtí voliči, Ti, kteří ho mají rádi, ho prostě mají rádi, přestože je mnohonásobně obžalován z nejtěžších zločinů, včetně, včetně špatného zacházení s přísně tajnými dokumenty, které se týkají nukleárních strategií Spojených států a spojenců Spojených států, ale i tak vážných věcí, jako je třeba znásilnění. A když voličům nevadí, že jejich kandidát je plauzibilně odsouzen za znásilnění, tak z toho jde na mě strach. No, někdo by mohl nabítnout, a možná volič Donalda Trumpa mě nabítl, nebo někdo jiný, že slovy českého Donalda Trumpa Andreje Babiše, protože on se za ní tak sám prohlašoval, je to kampaň. Že prostě ty soudy, je to všechno nahrané a tak dále. Vy jste zmínil ty dokumenty, které si měl nechat v tom svém florickém domě, tak řeknu, ale Joe Biden měl taky nějaké dokumenty a taky je nevrátil, že to je vlastně takové jako vlastně ta postfaktická doba, ve které jsme, je v tomhle asi trošku složitá, ne? že každý si vlastně najde svoje, když chce. No, jistě, ale pokud tedy skutečně žijeme v postfaktické době, tak znovu. Jako papoušek se vrátím k té frázi, to se tedy potom máme skutečně na co těšit. Hmm. Když, když zmanipulujete informační prostředí, v němž žijí zvířata, tak je zničíte. Ze školy si vzpomínám, že když Pavlov prováděl testy ze psy v laboratoři, a tak ti psy se naučili relativně rychle, že když zmáčkne tlapkou tlačítko třeba bílé, mm. tak dostane vodu, zatímco když zmáčkne tlačítko červené, tak dostane elektrický šok. A ten pes se poměrně rychle naučí, tohle je voda, tohle je bolest. Jde, pro, jde si pro vodu a vynechá tu bolest, zdroj bolesti. Ale když to druhý den v té laboratoři tomu psu prohodí a dělají to opakovaně, tak ten pes může prostě zemřít, může zašílet. A to též myslím patři, nebo platí o jiných o jiných teď mě nenapadá to správné slovo jako genus hmm. jako typ zvířectva. Životních druzích. Životních druzích možná. Někdo mě nedávno říkal, že třeba když zmanipulujete chápání třeba včel, Hmm. Co se týče barev, tak to včelstvo zešílí a začne bojovat samo ze se sebou a zničí se. A já věřím, že něco podobného funguje i mezi lidmi že všichni víme, že život je nepředvídatelný, že nevíme dne ani hodiny a tak dále a tak dále. Ale přece jenom potřebujeme určité jistoty k tomu, abychom ráno vstali a hmm. předpokládáme, že bude ráno a vyjde slunce a, a bude voda někde a můžeme se najíst a podobně. To jsou určité jistoty, které každý z nás potřebuje. Ale když tyhle jistoty... Zmizí, tak já myslím, že nakonec se z nás stanou ti eh, oběti těch mm. manipulátorů, mm. kteří se, začnou bojovat sami se sebou. Ta paralela s těmi uh, včelami mi přijde docela vlastně pří, případná, protože uh, z, když zmanipulujete to, jak vnímají barvy, tak to je jako kdybyste řekl, že někdo zmanipuluje to a teď chápu, že to může být taky jednostrané, ale někdo zmanipuluje to, jak, uh, jak člověk vnímá, co je pravda, co je lež. A, a nebo prostě jenom, jestli vlastně na tomhle záleží, jestli existuje něco jako faktum, jestli existuje něco jako nevyvratitelná fakt, řekněme. No, tohle není fórum, kde bychom měli diskutovat rozdíl mezi matematickou pravdou nebo geometrickým důkazem a podobně na jedné straně hmm. a morálním tvrzením, že lež je špatnost nebo že krádež je, je hřích a podobně. Ale přece jenom prostě lidstvo od samého počátku ke své existenci potřebuje určité minimální jistoty. Proto například třeba války jsou tak zničující nejenom proto, že padají bomby a mohou vám utrhnout ruce nebo vás zabít, ale i proto, že nemáte jistotu, co bude za pět minut. Hmm. No a když se o těch amerických volbách, které se blíží, a vy říkáte, že je ještě možné, že tam bude proti Joe Bidenovi třeba Ron DeSantis, florický guvernér, který je tedy tro... Není? No je, je. Jist, jist, ale, ale usmíváte se? Je, je, no usmívám se, protože už samozřejmě předem nemohou se tomu ubránit. Znovu musím si nasadit ten černý klobouk a říct, ano, DeSantis to určitě může být. Hmm. Ale to neznamená, že to bude mnohem lepší, mm. protože jeho hodnoty jsou velmi podobné, jeho tendence manipulovat veřejnost je, je naprosto podobná, ale je o mnoho chytřejší než Trump, který v podstatě neustále poráží sebe sama. Ten člověk dělá všechno proto, aby odpudil velkou část voličů. Mm. Zatímco DeSantis je mnohem inteligentnější, byť prosazuje stejné hodnoty, mm. hodnoty tarifů úvozovkách. No a co to vypovídá o Spojených státech, že tam je znovu a, a nechci být ageista, nicméně jak Donald Trump, tak ještě více Joe Biden jsou prostě staří pánové a může to být téma těch voleb, zejména u současného prezidenta. Samozřejmě, samozřejmě. A navíc Trump je, je vitální člověk, a přestože je to taky, to není žádný mladík, ale je to člověk, působí působí, působí jako člověk, který je dynamický. Mm. Zatímco ta křehkost ta Bidena je nepřehlednutelná. a navíc je to člověk, který v dětství koktal a poměrně složitě se té vady chcete-li zbavoval a proto někdy i dnes byť tedy už od dětství uplynulo hodně desítek let, ještě má takové zádrhely, které potom lidé považují za výraz mentální nemoci, mm. kterou ono rozhodně netrpí. Ale může tak znít, protože to je právě jakýsi pozůstatek toho koktání v dětství. Hmm. Já poměrně často se na sociálních sítích setkávám s videí, které ukazují to, jak pan Biden někdy zakopl, až snad spadl. Někde takové ty, zejména ty fyzické věci, uh, Vídám vý, to u různých lidí, kteří no, určitě. mají tendenci například podporovat <laughs> Donald Trumpa, mimo jiné. Samozřejmě. A není vlastně to pro demokraty prohrané? No nevím, jestli je to prohrané, já znám lidi, kteří, jsi jsi v politice, kteří se v politice vyznají z praktického hlediska mnohem líp než já, lidé, kteří jsou celý život v profesionální politici a ti mě říkají, že, že Biden vyhraje, ale já jsem více méně na vaší straně a, a, a bojím... To není strana. Prosím? Že to není strana, je to spíš Možná to není strana, zvážení je to skepse. skepse. to je já, asi. Já mám skutečně skeptický postoj tady k tomu, k tomu budoucímu výsledku voleb. Samozřejmě bych si přál vítězství Bidena, ale to, co říkáte, je naprosto pravda. Jenom já už jsem sám dnes tak starý, že si vzpomínám, že prezident Ford což byl velmi slavný atlet, v dětství hrál velmi úspěšně, myslím na téměř profesionální úrovni, hrál fotbal americký, uměl dokonale lyžovat. prostě to byl výborný atlet, schopný, zdravý, silný, fyzicky zdravý člověk. A nějakým způsobem náhoda tomu chtěla, že několikrát zakopl před kamerami světa a novináři z něho okamžitě udělali takového jakoby pošuka, který neustále zakopává a, a e, prostě fyzicky je v nejistotě. A přitom to vůbec nebyl odraz reality toho člověka. Vy jste zmínil, že nás, Jestli jsem vás správně pochopil, tak říkáte, že spíš čekáte, že tady bude prezidentem v tom druhém termínu uh, Trump, že ta skepse u vás drobně převládá. Ne, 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 já, já sp... <laughs> jsem sice skeptik, ale nejsem, nejsem uh, sebevrah. A proto uh, pevně věřím, řekněme to, to tak, já pevně věřím, že nakonec vyhraje Biden. Ale, ale, ale jsem si jist, že pokud by to měl být souboj mezi Bidenem na jedné straně, Trumpem nebo DeSantisem na druhé, tak pevně věřím, že to bude ofous. A když říkáte, pokud by to měl být souboj, tak z vašeho pohledu je ještě čas na to, aby třeba kandidoval někdo jiný? Za demokraty velmi těžko. Takže ta, ta... A i na té republikánské straně se zdá hmm. zatím, že tam jsou jenom dva hodnověrní kandidáti. Hmm. Pokračujeme v té skepsi, chvíli, ještě chvíli, už jenom chvíli. A řekněme, že bude prezidentem jeden z těch dvou pánů. Co to bude pro Spojené státy z vašeho pohledu znamenat? No, pokud to bude Biden, tak... Já myslím, jeden z těch dvou konzervativních pánů. Oh, myslíte republikánů, Trump, nebo ano. nebo Sentes? No tak to by samozřejmě byla naprostá katastrofa z mého pohledu a věřím, že by se to odrazilo velmi rychle na celosvětovém i na, i na světové scéně. Stačí se jenom podívat na to, co Pan Trump nám slibuje, řekl, že zastaví válku na Ukrajině za hmm. teď se nejsem jist 24 nebo 48 hodin jedno nebo druhé, ale zastaví to okamžitě. Podobně vzpomínáte si snad. Slíbil, že vyřeší blízkovýchodní konflikt mezi Izraelem a Palestinci za, za pár hodin nebo za pár dnů. Pak se to samozřejmě nestalo, ale kdo si na takové detaily bude vzpomínat. Takže přirozeně by to změnilo úplně všechno, protože kdyby Trump se měl stát prezidentem, tak věřím, a Desantist s ním souhlasí, co se týče Ukrajiny, tak docela klidně prostě zastaví pomoc Ukrajině a přitom já pevně věřím, že na Ukrajině se skutečně bojuje hmm. o budoucnost Evropy, bojuje se o budoucnost střední Evropy a pokud, pokud by Ukrajinci byli poraženi, pokud by Putin měl z toho vít vítězně, tak by to nejenom bylo vítězství zla nad dobrem, ale velmi brzo by se to odradilo, odrazilo v chování Evropské unie v roztržce mezi východní Evropou a západní Evropou v rámci EU, v rámci NATO a dalších hmm. problémů. Na Ukrajině se budu, bojuje o budoucnost Evropy. Tak, tak to skutečně podle vás platí, že to, když Ukrajina neuspěje, což v tuhle chvíli, když se člověk baví s experty, kteří tomu rozumí, tak se zdá být spíš méně pravděpodobné. A zároveň to, že by úplně uspěla, se taky nezdá být úplně extra pravděpodobné. Takže někde to možná bude muset skončit. Je otázka, co je úspěch, co je neúspěch, co prodá Vladimír Putin jako úspěch. Um, má to vůbec dobrá, dobrá východiska podle vás v tuhle chvíli? No, pokud je má, tak já je nevidím. Hmm. Za prvé tam už teď zemřelo tolik naprosto nevinných lidí, jenom proto, že kriminálník je u moci v Kremlu a z nějakého důvodu se rozhodl ještě víc rozšířit území Ruské federace, která od doby Petra Velikého roste víc než jedno Holandsko za rok. Takže ten údajný strach, který Putin neustále prezentuje vnějšímu světu, že Rusko je křehké, že hmm. Rusko je zranitelné, že tam vtrhli mongolové, tam vtrhli... Poláci, tam vtrhli Švédové, tam vtrhli, vtrhli napoleon, tam vtrhl Hitler. Uvči, jedna, jedna z těch propagandistek ruských nedávno říkala, že Rusko sice rozšiřuje své území, ale jenom obranými válkami. Což mi přišlo je, jako, že je zajímavá no, no. Hra, hra se to je, to je samozřejmě přesně pravda. Prezident Havel slavně řekl, že hlavním problémem Ruska je, že nemá přirozené hranice. A nikdo přesně neví, kde začíná a končí. A to je samozřejmě pravda, ale totež lze říct o Německu. Jehož hranice po celá dlouhá staletí byla, před, byla hlavním oříškem evropských politiků. Doslova a do písmené se bojovalo o to, kde začíná a kde končí Německo. A teprve Bismarck po porážce Francie 1871 vytvořil jakési Německo, i když to v podstatě byla impozice pruské moci nad všemi ostatními státy německy mluvících obyvatel kromě Rakouska, hmm. tehdejšího Rakouska Uherska. Takže tohle všechno je sice pravda o Rusku, ale Rusko nemá monopol na tu takzvanou nejistotu. Ve skutečnosti Rusko sebe považuje za zranitelné a křehké, ale všichni ostatní sousedé v Balckých státech, na Ukrajině, v Bělorusku, na Kavkaze, ve Střední Asii, na Sibiři a podobně, Nemluví o Polácích, nemluví o Slovácích, Češích a Maďarech. Ti všichni považují Rusko za zemi agresorskou. No a jak si vysvětlujete to, že třeba teď bývalý prezident Václav Klaus nedávno pronesl to, že on souhlasí s tím, že Rusko bylo k té válce na Ukrajině vyprovokováno? No. Takže vlastně tenhle ten narrativ o nějaké provokaci, o tom, že na to se posouvalo k hranicím Ruska a tyhle vše se moc rozšiřovalo a podobně, že někde byly nějaké základny, ten je znovu, znovu častější a zdá se, že s časem bude ještě častější. A je to samozřejmě absolutní lež a nejsem schopen sám pro sebe se rozhodnout, zda ten člověk lže tímhle způsobem, protože mu schází dobré informace. A nebo proto, že nějakým způsobem ho někdo zkompromitoval, anebo že snad má jeho institut určité finanční zájmy v tom, aby říkal to, co říká. A Nebo si to prostě myslí? No, to bych byl schopen přijmout, pokud by mě někdo dokázal, že je neskonale hloupý. V Rusku nikdo nevěří a plným právem, že, nikdo že, neposlucha. že ty telefony jsou bezpečné, ale Spojené státy, uh -huh. ty přece, nevím, Mordov tam, tam, Irák, Af Afganistán, je to všechno hrozné. Naprosto pravda a každý člověk jako já se musí téhle pravdě postavit čelem a říct ano, zejména v 21. století Amerika udělala příšerné chyby. A tím prezidentem se klidně stát taky mohl. Dej, já jsem si myslel, že tady mám monopol na pesimismus. <laughs> Abych já teď tady Já jsem novinář a já vím, že apokalypsa prodává. Ale eh, demokracie je taková, jaká je a v politice si člověk vybírá z možného, ne z toho, co si představí hmm. někde na nebi. Nicméně, když se díváte dopředu, do budoucnosti, tak jste, jste optimista. Absolutní kudy. optimista. Skutečně? Jsem absolutní optimista.